Marši má doktor Perky a všichni Česko a odebírejte překážky číslo 1, před kterou bude stále ta velká parazmická Českou pojišťovnou startována. Všichni překonávají a za malé okamžiky čeká první vodní příchod, konkrétně malý vodní příchod Orfeo Plyn. Dále potom je tam Trezor, je tam Sixteen, je tam Aspirant. Aspirant, dále potom Trezor, Checkpoint, dále potom Orfeo Plyn a Nikas, dále Belmont. Human ve středu společně s Grenium. Orfeo Plyn, dále potom Belmont, Trezor, Tomis, dále potom Aspirant, je tam Klaus, Grelias a Ronino, dále Human, Cabernet, Sixteen, Carlsbad a Valdemar Solajona. Následuje Anko Junior, Belmar, Argentan rovněž ztrácí Mandarino. Hodně překonali překážku číslo 10, anglický skok a máme jiný na náměstí na to hlavní pole, ztrácí Argentan a Mandarino. Ve vedení Orfeo Plyn, jokem Janem Faltiskem, Daniel Trezor, jokem Diamant Rebel, dále Belmont a Aspirant, Tomis a Nikas. Grelias a Cabernet, následuje Carlsbad, Sixteen, Valdemar a Checkpoint. Dále zahraniční Dr. Pet, Melchimar Vajona a Anko Junior. Pohled zavírá stále dvojice Argentan a Mandarino. Živý prostředkov po živém platu s příkopem. I tuto překážku většina koní balíku překonala Orfeo Plyn stále v čele. Orfeo Plyn, dále potom Belmont s Jukem Josefem Váňou mladším a Trezor. Následuje Klaus, Nikas, Human, Ronino se posouvá za vedoucí pětici, dále Tomis a Aspirant, Grelias, Valdemar, Checkpoint. Dále potom Anko Junior, Vajona, Carlsbad, Sixteen se mírně propadla, Melchimar, vstupuje potom Mandarino, Popleru skok. Ve vedení stále Orfeo Plyn, Popleru skok, hodně překonali Orfeo Plyn jako první, za ní potom Belmont. Zde stáje doktor Karvát s Jukem Josefem Váňou. Orfeo Plyn, Belmont, Klaus, Trezor, Ronino, Nikas, Tomis, Human, Aspirant, Grelias, Valdemar, Anko Junior,
Orfedeblin. A Orfedeblin se vzdaluje svým soupeřům před velkými zahrádkami a zavede svůj koní po druhém tomto ročním záletí Trezor na druhém místě, dále Belmont, Ronino a Nikas, dále je tam Klaus. V tuto chvíli koně máme za lesem, za leskem je čeká Suchý Příkop, Orfedeblin, točivě stáje Pegas, tréninku Zeny Havlíčkové, trenéra Gřegoře Vitolda Probleského, Kanem Blatejské, je v čele rozdílu. Na druhém místě je to Belmont, Suchý Příkop, za lesem, jako první překonal Orfedeblin. Dále potom vypadá, že Nikas tam měl nějaké problémy a možná to nepokračuje. Pokusíme se identifikovat potom koně v reálu. Zatím tedy Orfedeblin, Trezor na druhém místě, Belmont, Ronino, následuje Aspirant a Klaus, dále Le Jackpot, Human, Valdemozo, Dr. Pet a Cabernet, dále Sixteen, Grelias a Uncle Junior. Malčimár kolem zavírá živý plot v hangáru a bude následovat velký anglický skok a pomalu se nám blíží závěrečná fáze dostihu a Orfedeblin má nádherný náskok, tak bude mít konkurenta. Orfedeblin možná o trochu dříve odskočila na anglickém skoku, ale naštěstí naprosto bez problému. Suchý Příkop mezi přískami, impozantní tempo této desetileté hnědky. Trezor, dále Ronino, Le Jackpot, dále Belmont, Aspirant, Klaus a dále potom Cabernet, Havlův skok a koně nám míří přes oranici na slavnatý ovál. Orfedeblin, Trezor, Ronino, Human, Le Jackpot, dále potom Aspirant, koně máme na travnatém oválu. Výplčísko, překážka číslo 28, Orfedeblin s Žukem Janem Blatejským jako první. Dále s postupem Ronino, Trezor a Human. Dále potom Le Jackpot, Malčimár se posouvá dopředu. Odstoupili tedy nakonec vydrží Orfedeblin, na skvělé chvíle předposlední výplčísko Orfedeblin.
došlo mi, bože, že nevím, co s tím dál a že není cesty zpět. Ať to byl kdokoliv, kdo tyhle koně